Film Halloween začíná na Halloween roku 1963. Kamera sleduje dění z pohledu malé postavy. Vidíme klidné předměstí, typický dům s předzahrádkou. Uvnitř je mladá dívka jménem Judith Myers, sama doma se svým přítelem. Dům působí poklidně, ale vzduch je naplněn napětím. Po chvíli chlapec, kterého nevidíme do obličeje, projde domem tiše, nasadí si klaunskou masku, vezme kuchyňský nůž a vyjde po schodech do patra. V ložnici Judith ji několikrát bodne. Každý úder je zdůrazněn hudbou a tichými zvuky, které zvyšují napětí. Poté vyjde před dům. Přijíždějí rodiče, sundají mu masku a zjistíme, že vrahem je jejich 6letý syn Michael Myers. Tato tragédie vytváří temnou a děsivou atmosféru, která provází celý film a okamžitě diváka vtahuje. Děj se přesouvá o 15 let později, do roku 1978. Je noc, hustě prší a jsme u psychiatrické léčebny Smith's Grove. Psychiatr Dr. Sam Loomis přijíždí s kolegyní, aby převzal Michaela Myersa pro jeho převoz. Pacienti bloudí venku a chovají se podivně, což přidává scéně ponurou atmosféru. Michael využívá chaos a uteče. Loomis se ho snaží zastavit, ale Michael ukradne auto a odjíždí pryč, přičemž ukazuje svou nemilosrdnou a tichou povahu. Každý jeho pohyb je klidný, ale nebezpečný a hudba spolu s temnými záběry dodává scéně pocit hrůzy. Ráno v městečku Haddonfield. Je Halloween, slunce svítí nad klidným městem, ale napětí je cítit ve vzduchu. Středoškolačka Laurie Strode jde do školy a má za úkol donést klíček opuštěnému domu Myersových. Položí je pod rohošku, přičemž scéna pomalu ukazuje každý její krok. Během cesty si všimne postavy, která stojí před domem a sleduje ji. Když se otočí znovu, nikdo tam není. Divák začíná cítit napětí a očekávání, že se něco stane. Během dne Michael bloudí městem. V železářství ukradne bílou masku, kuchyňský nůž a provaz. Sleduje Laurie z bezpečné vzdálenosti, přičemž scény střídají pohledy z Michaela a Lauriny perspektivy. Laurie má pocit, že ji někdo pozoruje, což zvyšuje napětí a připravuje diváka na nadcházející hrůzu. Ve škole Laurie sedí ve třídě. Učitel mluví o osudu a nevyhnutelnosti, což působí téměř prorocky. Laurie se podívá z okna a vidí Michaela stát venku, v tiché, nehybné póze. Když se podívá znovu, zmizel. Každá scéna je pomalu snímána, aby se napětí stupňovalo. Do města přijíždí doktor Loomis. Navštíví šerifa Bracketta a společně jdou k domu Myersových. Loomis vysvětluje, že Michael není obyčejný člověk, ale čisté zlo. Později Loomis objeví mrtvého psa a uvědomuje si, že Michael je velmi blízko, čímž se zvyšuje pocit ohrožení. Odpoledne se Laurie chystá na hlídání dětí. Má hlídat malého chlapce jménem Tommy Doyle. Její kamarádky Annie a Linda se těší na večer s kluky. Annie má hlídat holčičku Lindsay Wallaceovou v domě vedle, což vytváří paralelní linky hrozby a napětí. Večer Annie jede autem, zatímco Laurie dohlíží na děti. Michael sedí na zadním sedadle auta, ale Annie si ho nevšimne. Hudba a ticho umocňují napětí. Když Annie dorazí k domu Wallaceových a vejde dovnitř, Michael ji přepadne a zavraždí. Scéna je mistrovsky sestříhaná a zvyšuje hrůzu. Laurie mezitím slyší divné zvuky. Jde se podívat do domu Wallaceových a vidí Annie ležet na podlaze, ale myslí si, že jde o žert, což zvyšuje její nervozitu a napětí u diváka. Do domu přijdou Linda a její přítel Bob. Michael zabije Boba tak, že ho připíchne ke zdi kuchyňským nožem. Potom si nasadí Bobovi brýle a přehodí přes sebe prostěradlo, čímž maskuje svou identitu a zvyšuje hrůzu. Linda si myslí, že si dělá legraci, ale Michael ji uškrtí telefonní šňůrou. Každá scéna je natažená, aby se divák mohl ponořit do napětí a pocitu nebezpečí. Laurie se vrací do domu Wallaceových. Postupně objeví mrtvou Annie, mrtvého Boba i mrtvou Lindu. Uvědomí si, že je v nebezpečí a její strach je zřetelný a přenáší se na diváka. Scény se střídají mezi Laurinou panikou a Michaelovou tichou hrozbou. Michael na ní zaútočí. Laurie uteče zpět do domu, kde hlídá děti. Schovává se, brání se a několikrát Michaela zraní, ale Michael pokaždé vstane znovu, demonstrujíc svou nemilosrdnost a téměř nadpřirozenou odolnost. Doktor Loomis dorazí v poslední chvíli. Michaela několikrát postřelí a schodí ho z balkónu. Když se ale Loomis podívá dolů, Michaelovo tělo je pryč,
což zanechává otevřený konec a pocit nevyřešené hrozby. Film končí záběry na prázdná místa v domě, Laurie a děti se pomalu uklidňují, ale napětí zůstává. Michael Myers zmizel, ale zlo přetrvává, čímž se uzavírá temná a napínavá noc Halloweenu, která diváka drží v napětí až do poslední chvíle.